Dineke! Vypadněte! A ruce vzhůru! Tak, pane. Přivázat ke stromu! Tamhle! A vy dva budete držet hůru, jasný? Zatím nechcípnete, ale až vás najdou, chrání vás bambu, abyste jim vyklopili naše popisy. Kdo jste, víme. A adresy si taky najdem, jestli budete žvanit. A festově přitáhnout hoši, aby jim přešla chuť na od vás. Ať jsou pokorný jako kuřátka. Jdeš si ho sám. A kdyby se jim pohnul, tak víš, co máš dělat. Trochu spánku na čerstvém vzduchu je prej náramně zdraví. Neboj se, trochu chloroformu ti neuškodí. Slyšíš? Víš, co si je ty? Ty zbabělče! Ty svině zbabělá! Co ti udělal? Čerpat informace z majora Zemana jako nejde. Tam ty informace nejsou. To je umělecká licence na motivy, propagandistický materiál a tak dále. Asi myslím, že nejdřív je potřeba, aby se říkala pravda. To znamená, aby jsme se seznámili s tou skutečností, co dělali, kdy dělali, jaká byla konkrétní situace, ve které oni se rozhodli něco udělat. A potom není možný říct, mluvit o tom, že stříleli po pokladníkách a po pošmistrech a prostě jak se to mele v těch diskuzních fórech, to je úplně neuvěřitelný a bohužel se stává, že i v těch moderovaných pořadech, teďka jsem viděl Pavla Anděla, kdy vlastně tam měl Milana Paumera, tam různě telefonovali různí lidi a ty lidi znáší argumenty, které jsou v rozporu s skutečností. A jako vést takovouhle diskuzi si myslím, že je faul a že za faul by měla být nějaká žlutá, pak červená karta. Ty lidi by se neměli zúčastnit diskuzí, když nejsou ochotní se seznámit se skutečností. Pánové, mohli bychom si to o tomhle případu povídat asi ještě hodně. Já vám děkuji za účast v naší besedě. Naschledanou. Naschledanou. A vám divákům děkuju, že jste se na nás dívali a příště u historie CS také naschledanou.